Dále SK Kladno a Litvu Praha, Baník Šermov a pořádající Tatra Rakovník. Mor! Ještě proti němu, kluci! Ještě proti němu! Ze branka, výborně! Jde už jít do středu! Hezky, Štěpáne! Hezky, no, parádní! Hraj, Honzo, hraj! Hrbáber, zaber! A pojď! To je ono! Jo! Kopro! Honzik! Pořádně na bránu, pojď. Výborně. Jo! Přihraj! Běž sám, přihraj. To je pravda. A rytma do toho, a rytma do toho. Nejto. Sám seš, Vašku, sám seš. Předkopni si to a dí, šup. Střela. Sám! Jo! Hezky! Vojto! Hezky! Lepší. Vedu, Štěpo. Já taky. Dopředu, netoč se do hráče. Dobře. Pojď ven, ještě zaber. Musíš do toho hráče, ty při něm to. Dobře. Dělej, sutlejte se sami. Pojď ven, stávej. Jo! Super. Ty tak to viděl. Jo! Super! A jeď, neber to do ruky, jedeš, jeď, je tam Vašek, jo, zkus to! Teď je ne, Konto přijde. Pojď! A dej to! Pojď do lajny pojď! Pojď Vašku! Pojď, snaž se Vašku, dobře! Jo! Super Luky, super Vašku. Matěj, super! Matěj!
Luky, je to tvoje! Hezky, Martě! Výborně, Martine! Super, Martine! A Luky, v klidu, pojď do prosím, sem ke mně pojď! A posun to dopředu, Vaškovi! Jo! Jo! Chlapi, třetí místo! Kluci, posrážte se se soupeřem. Ty vago, medaile. Polovina záběru je mimo záběr, asi ohromně. Já jsem netočil poprvé. To je zkusti kluků, když jsem nikdy nic nešel. Jo! Kolik dal gol? 12. 12 gol. Jaaa! Nejdou, že jenom jdou. Už to, už to jdou. Co je ten Martin ze fotbáří? Jo! Dobře, kluci. Jo! Thank you.